Moderní česká sci-fi v jedné knize. Kronika Na konci apokalypsy přináší kompletní přehled tuzemské vědecko-fantastické literatury od 80. let do současnosti. Publikace Ivana Adamoviče ukazuje české autory jako vizionáře, kteří předvídali světové trendy jak v žánru science fiction, tak v moderních technologiích. Čím větší riziko, tím větší sledovanost. Diskuze o bezpečnosti formule poslala do vyšších obrátek i tuzemskou science fiction. Pilota nahradil hrdina, který pro zábavu mas tančí mezi miliony elektrických výbojů. Kde stál naposled, zela okrouhlá díra a sloup dýmu se nad ní vznášel jako žulový pomník. Touhle povídkou Ondřeje Nefa největší odvaz v dějinách svengu u nás začíná éra moderní české sci-fi. Pamětníci se shodují, že něco takového tady ještě nebylo. Nef byl jeden z prvních, který se odvážil psát opravdu drsně, slangově. Tehdy se psali takové parodie na sci-fi a každý chtěl být vtipný. Ale já šel vždycky po ději a to mi zůstalo a dělám to dodnes. Ostatní díky Nefovi pochopili, že se dá psát jinak. Do války proti systému v alternativním kvantovém močálu vyslal už za normalizace bojovníky Jiří Wolkr Procházka. Tím vlastně předběhl i tvůrce Matrixu. Byly to Joaniny destrukční rovnice, zákeřné derivace, to vše doplněno hrůzným uměním likvidovat matematické prostředí nulovým dělením. Dělení nulou, protože je nemožný, tak v mým světě patří mezi nejhorší tresty v tom matematicko-virtuálním prostoru. Jo. Vzdor proti systému si osvojila i porevoluční generace. Libuje si v černém humoru a programově těží z intelektuále vysmívaných symbolů americké popkultury. Jak můžeš sledovat takovou bezduchou slátaninu? Vždyť je to standardizovaný produkt masové kultury. Špatně srozumitelná je česká sci-fi pro zahraniční čtenáře. Naši autoři nedodržují zažitá dějová schémata. Daří se jim ale doma. Každou třetí vědecko-fantastickou knihu, která u nás vyjde, napsal Čech. Petr Kořínek, Česká televize.